5-4 pro Vojtu. První set štít na Open finále, které se potácí s velkým nezájmem diváků. Na kurtu jsou včetně hráčů 6 lidí, z toho 2 naprosto nezvyklí. Z hráčů pouze Čama, já a finalisté. Out. Co hrajete, tady nějaké tvrdé údery nebo také pinkání přes síť? Out. Kdo to píše? Cože?